Hare Krishna. Today we are starting with our seminar on spiritual steadiness. Dneska začínáme s naším seminářem o duchovní stálosti. And for the beginning I would like to ask you, do you sometimes use GPS? Zeptám se vás na začátek, používáte někdy GPS? Like Google Maps or something like this? Google mapy nebo něco takového? Sometimes. So, what we should put in? Co bychom tam měli vložit? Our destination, yes. Takže náš cíl. And what else? A co ještě dál? If we go by car or... For example, by whatever means. Nějaký prostředek. What else? Our location. Our location, exactly. A ještě tam je naše poloha. If we know our goal, our destination, but if we don't know our location, current location, we don't know where to go. Když známe náš cíl, ale neznáme naši současnou polohu, tak nevíme, kterým směrem jít. So maybe we are here near Brno, but if you want to go, for example, to Bratislava, we should know in which direction we should go. Of course, if we know that we are here, then we can orient ourselves according to sun or whatever. Takže když jsme tady třeba blízko Brna, chceme jít do Bratislavy, tak dobře, no, to se můžeme zorientovat aspoň, protože víme, že jsme tady u Brna, takže když tam chceme jít, tak podle slunce se můžeme tak nějak zorientovat, kterým směrem vyrazit. But if we don't know where we are, how we can get anywhere? Ale když nevíme, kde jsme, tak jak se můžeme dostat jako kamkoliv? That's why important also in our spiritual life to know where we want to come and also where we are currently situated. Proto v duchovním životě je velice důležité vědět, kam chceme tedy jít, ale zároveň taky, kde jsme v současné době umístěni. So, what is our goal? Takže co je náš cíl? Otázka. Loka Krishna. Prema bhakti. Prema bhakti. Yes. You are all correct because Loka Krishna and Krishna are unreachable without Prema bhakti. Ano, je to Goloka, Krishna, Prema bhakti, ty místa jsou nedosažitelné jinak než skrze Prema bhakti. Yes. So our goal is in fact love of Krishna, Prema bhakti. Náš cíl ve skutečnosti je láska k Krishnovi, Prema bhakti. And in order to develop love of Krishna, we should know who Krishna is. Abychom rozvinuli lásku k Krishnovi, tak bychom měli vědět, kdo Krishna je. So he explains in many different places about himself, but we can take his statement in nutshell of his Chaturshloki Bhagavad-Gita from 10th chapter, when he says that aham sarvasya prabhavo mantak sarvam pravartati iti matva bhajanti mam buddha bhava samamitaha. That means I am the source of all worlds, material and spiritual worlds. Everything emanates from me. Takže Krishna o sobě mluví na různých místech v písmech a můžeme se podívat tady na esenci, kterou nám říká specificky v Chaturšlokách v 10. kapitole Bhagavad-gity, které začínají veršem aham sarvasya prabhavo, kde říká, že já jsem zdrojem všech světů a všeho, co existuje. And those who know this in truth, they serve me with all their love and affection. A ti, kteří to o mě takto v pravdě v skutku vědí, tak mi slouží celým svým srdcem, s láskou, oddaností.
We know that, so from this verse we know that Krishna is source of everything. Z toho verše víme, že Kršna je zdrojem všeho. That means also our source. A to znamená, že je zdrojem i nás. And also our internal world, not just world outside of us. A taky našeho vnitřního světa, nejenom toho světa kolem nás. That means also of our thoughts, of our emotions. To znamená, že je zdrojem i našich myšlenek, našich emocí. Krishna is the source of everything. To je Krishna, on je zdrojem všeho. And who are we? A kdo jsme my? Krishna explains also who are we in 15th chapter of Bhagavad-Gita. A Krishna vysvětluje, kdo jsme my v 15. kapitole Bhagavad-gity. He says, Mamaivam sho jiva loke jiva bhutak sanatana anakshashtan indriyani prakriti-stani karshati. That we are his eternal parts and particles. Tam říká Mamaj vám šutí valoky a tak dále. Říká, že jsme jeho věčné nedílné částečky. And because we are in material world, we suffer under the dictation of our mind. Jelikož jsme v hmotném světě, tak trpíme pod diktátem naší mysli. In order, because Krishna said, as we mentioned in 10th chapter, that those who perfectly know Krishna serve him with great love and affection. A jak jsme řekli v 10. kapitole, Krishna říká, že ti, kdo dokonale znají Krishnu, tak mu slouží s náklonností, s láskou. In order to achieve this knowledge of Krishna, that we can also achieve this position, first priority on our path is what? Takže pokud chceme taky dosáhnout takového poznání Kršny, abychom mohli sloužit s takovým postojem, tak jaká je naše první priorita? Have an idea. Máte nějaký nápad? Devotional service. Devotional service, yes, but in order to engage ourselves in devotional service, what is needed? Dobře, oddaná služba, ale abychom se tady zaměstnali v oddané službě, tak co je potřeba? So, in other words, what? There was some... He said to come. To come. Devotees. Devotees. Community of devotees. A community of devotees, yes, of course. It's very beneficial for this requirement that we are speaking of. Ano, to je opravdu důležitý, společnost oddaných pro ten požadavek, o kterém mluvíme. And this is in fact faith. Faith is the only requirement for bhakti. Je to víra. Víra je jediný požadavek pro to, abychom mohli vykonávat bhakti. In fact, bhakti is paramasvatantra, completely independent. But for us to engage in anything in this world, we need faith. Ten bhakti je úplně nezávislá, ale ve skutečnosti vlastně, abychom se zamysleli v čemkoliv, když žijeme v tomto světě, potřebujeme víru. In fact, the human being is a being of faith. Ve skutečnosti lidská bytost je bytostí víry. Even a small child, if we say to him, if you'll be a good boy or a good girl, you'll get a candy. I například, když řekneme malému dítěti, když budeš hodný chlapec nebo hodná holčička, tak dostaneš bonbon. And he really believes, if I'll be good, I'll get the candy. A to dítě tomu skutečně věří, když budu hodný, tak dostanu nějakou sladkost. And he tries very hard to be good. A snaží se být hodný. And if he is really successful in this, he expects that he'll get a candy. A když je v tom úspěšný, tak očekává, že tu sladkost dostane.
And also us, if we go to the bus in which it says Bratislava, and if instead we end up in Kiev, we are deeply disturbed because our faith was lost in this case. Stejně tak my, když nastoupíme do autobusu, který jde do Bratislavy a mezi tím nakonec skončíme v Kijevu, tak jsme naštvaní a říkáme si, tak ztratíme tu víru tady v tu věc. So we build our life, in fact, on faith. Celý náš život je postaven na víře. And also social customs are surrounded by faith. A také ty sociální zvyky jsou obklopeny vlastně vírou. For example, if we get married, we also or take initiation too. We say some vows, and that means that the other person to whom we make vows believes us. A když se někdo třeba žení, nebo i třeba při zasvěcení, tak něco slibujeme a tam se očekává, že ta druhá osoba, které něco slibujeme, nám věří. So faith is the basis of whatever we do in our life. Víra je základem všeho, co v životě děláme. And we mentioned this example, I think, yesterday, or that when we go to school, everything we receive, every knowledge, it's taken by faith. Včera jsme o tom taky mluvili, že když jdeme do školy, tak jakékoliv poznání, které nějakým způsobem získáváme, tak je založeno na víře. Because I don't know anyone who scientifically examined if this knowledge he received in school is true or not. Protože neznám v životě nikoho, kdo by opravdu si vědecky ověřil všechno, co mu ve škole říkali, jestli je to opravdu tak. And if you don't have faith in what you are told and taught, you will know nothing. A pokud nebudete mít víru v to, co je vám tam říkáno a co je vám vyučováno, tak pak nebudete nic vědět. I had personal experience because when I started to learn English in school, we started at age of 11 or something. I for a short while, of course, a moment, but sometimes it came to me, what if these words are just made up, if this person just made up this. Já si pamatuju, když jsem byl na základní škole a začali jsme se učit angličtinu, to by mohlo být třeba tak 11, tak jsem si jednu chvíli mě napadlo, co když si ten člověk jenom vymýšlí všechny ty slova, je to jenom jeho nějaký nápad. Of course, I just dismissed my thoughts, but these thoughts came. Já jsem samozřejmě zase jako zahnal ty myšlenky, ale ty myšlenky přišly. So this is what I wanted to state, that in order to know anything in this world, we have to have faith. A to je, co já jsem chtěl ustanovit, že abychom cokoliv chceme znát v tomto světě, tak musíme mít víru. So this also applies to bhakti. To se vztahuje taky i na bhakti. Yes. I don't know if this will work. This is not proper. Yeah. Properly done. Hare Krishna. I have no faith in this. In this system. Yes. I lost my faith too. Okay. For example, also for other spiritual paths, you need faith. A stejně tak pro jakékoliv jiné duchovní cesty potřebujeme víru. But the faith alone is not enough. Ale ta víra jako taková tak nestačí. Because for path of jnana, for example, besides faith, of course,
you need you have to take sannyas first. Protože třeba u cesty gyány, tak abyste vůbec mohli začít, tak musíte nejdřív přijmout sannyas. Because if you take it seriously and you have real faith in the process of jnana, then if you mess with this maya, it's completely ludicrous. Why should you engage in maya if you believe in the path of jnana? So first you have to take sannyas. Takže v té cestě musíte být úplně přesvědčeni, mít pevnou víru v ten proces. To znamená, proč bych měl být vůbec nějakým způsobem se zajímat o máju, když chci rozvíjet gyánu. To znamená, nejdříve, jestli chceš rozvíjet gyánu, tak s tím úplně vším sekni a přijmi sannyas. So, but for bhakti, only faith is required and nothing else. Ale pro bhakti stačí jenom víra, nic jiného. And it is explained in 11th canto of Srimad Bhagavatam how this is achieved. A v 11. zpěvu Srimad Bhagavatam je vysvětleno, jak je tohoto dosaženo. And according to this verse is very mysteriously. A podle tohoto verše je to velice tajuplné. It is said, Yadrichaya matkatadu, jata shradastayakmaman, nanirvina nati sakto bhakti-yoga se siddhida. Yadrichaya means somehow or other. A jadrčája, to je slovo, kterým začíná ten verš, znamená tak či onak, nějakým způsobem. Sometimes it's translated as providence. Někdy je to překládáno jako vlivem prozřetelnosti. Or maybe sometimes as by mercy or something. A někdy možná něco jako milostí. But in fact, by some unknown cause. Ve skutečnosti to znamená nějakou neznámou příčinou. And this is certainly true for bhakti, because bhakti is ahetuki, without any cause, causeless. A to definitivně platí pro bhakti, protože bhakti je ahaituki a to znamená, že bezpříčinná. Yes, and if we are not too much attached to this world, and if we are not too much detached from this world, then we are qualified for bhakti. Pokud nejsme příliš připoutaní k tomuto světu, ani příliš odpoutaní od tohoto světa, tak jsme kvalifikovaní pro bhakti. That detachment means that we are completely disgusted with this world. Tím tou odpoutaností úplnou myslím, jakože jsme jakoby znechuceni celým tím světem. So, faith, yes, faith. And acharyas explained that we have two kinds of faith. Takže tady mluvíme o té víře. A áčary vysvětlují, že jsou dva druhy víry. And this is very important to know. To je důležité vědět. So, in what we should have faith? Co bychom měli mít tu víru? This is a question for you. To je otázka pro vás. Shastra, exactly. Shastra. Ano, v šástru. Jiva Goswami explains that we should have Shastriya Shraddha. A proto Jiva Goswami vysvětluje, že bychom měli mít šradhu. Yes, and Shastriya Shraddha means faith in scriptures. Tato šástriya šradha znamená víra v písma. Because we can see also among devotees there is also other type of Shraddha, and this is Laukiki Shraddha. A pak vidíme mezi odanými ještě jedna šradha, a to je Laukiki šradha. Laukiki Shraddha means what people usually believe. Laukiki šradha je to, čemu lidi běžně věřívají. And this cannot always be counted for
that we can count on this, that it is really true. A tam na to se nemůžeme vždycky spolehnout, že to je vždycky tak, že to je vždycky pravda. Maybe it can divert our focus on the real thing. Může to třeba i odvrátit náš fokus od té skutečné věci. And in the beginning may seem just the same, but if just for a little, it's little difference in the beginning, then it later becomes very much very deviant, this path. Na začátku to může vypadat jako nějaká malá drobnost, malá odchylka, ale postupně se to může stát velkým odchýlením. Yes, so we should be very careful about what to believe in. Proto bychom měli být velice opatrní v tom, čemu věříme. And therefore Shastra explained that we shouldn't be spiritually lazy. Proto Shastra vysvětluje taky, že bychom neměli být duchovně leniví. We know that the sages of Naimisharanya in the beginning of Srimad Bhagavatam stated that people in Kali Yuga are really lazy and always disturbed, and that means spiritually lazy. A my víme, že svědci Naimisharany na začátku Bhagavatamu říkají, že lidé v Kalijuze obzvlášť jsou velice leniví a neustále rozrušení, a to leniví znamená zvláště v duchovních věcech. But Shastra explained that we shouldn't be lazy, that we should always search for the absolute truth. A Shastra vysvětluje, že my bychom neměli být líní, že bychom měli neustále intenzivně hledat absolutní pravdu. For example, Vedanta Sutra said, Atato Brahma Jigyasa. Now it is the time for search for the absolute truth. Například Brahma Sutry říkají, že teď Atato Brahma Jigyasa, teď je čas začít hledat absolutní pravdu. And in the second chapter, first canto of Bhagavatam, it says, Jivasya Tattva Jigyasa, that we live only for searching for the absolute truth. A ve Šrímad Bhagavatamu je vysvětleno Jivasya Tattva Jigyasa, že náš život je určen jenom proto, abychom hledali absolutní pravdu. And in Chaturshloki of Bhagavatam, it is also explained in second canto that etavat eva jigyasan tattva jigyasan atmana anvaya vyatirikabhyam yat sarvatra sarvada. That one should search for this absolute truth either directly or indirectly and in all times. A i v Čaturšlokách Bhagavatamu je řečeno, že bychom měli absolutní pravdu hledat vždy a všude, přímo i nepřímo, za všech okolností. Yes, so this is if we want to achieve this perfection of love of God, and this is of course our inherent nature, because we all indeed already are full of love for some aspect of Krishna. Takže musíme pochopit, že toto je to nejdůležitější, co chceme dělat, dosáhnout lásky ke Krishnovi. My navíc už jsme tak jako tak objevujeme lásku nějakému aspektu Krishny. Yes, and unfortunately we don't have this love for the absolute truth, for Krishna as a complete person, but just for insignificant spark of his splendor. A na neštěstí my neprojeveme tu lásku tomu kompletnímu celku Kršnovi a celé absolutní pravdě, ale jenom nepatrné nějaké jiskřičce jeho záře. Yes, because Krishna is explaining about his vibhutis, and he concludes, Yat yat vibhutimat sattvam shrimat urjitam yova tata tava vigachatvam mama trijvamsha sambhavam. That whatever is attractive in this world, whatever is pleasurable, whatever is
beautiful, that attracts our attention, our love, is in fact just a spark of my splendor. A Krishna sám vysvětluje ve verši Yat Vibhuti Matsatvam, že všechno, co tady v tomto světě je nějak působivé a co tady můžeme vnímat a působí na nás, tak jenom malou částečkou jeho skutečné krásy. And also in Srimad Bhagavatam is explained that our love, our most cherished love, is directed towards ourselves. A taky je vysvětleno Bhagavatamu, že ta láska, kterou nejvíc vychutnáváme, je ta, která je nasměřovaná přímo na nás. And everything connected with us, our body, our children, our family, our country, our language, our culture, is all dear to us since it is in relation with us. A všechno, co má nějakým způsobem spojitost s námi, ať už je to naše tělo, naše rodina, naše přátelé, nebo naše země, náš jazyk, naše kultura, tak nám je to nějakým způsobem drahý, protože to má spojení nějaké s námi. So the point is but Krishna, this is explained in connection with this Brahma Vimohan Lila. A tady je další bod, který je vlastně spojen s tím příběhem Brahma Vimohana Lily. Because before this Brahma Vimohan Lila, before Brahma stole Krishna's boyfriends and calves, mothers of these boys had more love for Krishna than for their children. A tam je právě vysvětleno, že standardně všechny ty matky těch dětí měly více lásky ke Kršnovi než k těm svým vlastním dětem. And later when Brahma stole those cowherd boys and calves, those mothers and cows had the same love for Krishna as for their children or calves, because of course we know that Krishna himself expanded into all these boys and calves. Ale když Brahma ukradl telátka a chlapce, tak ty matky najednou potom, co se Kršna expandoval do těch telátek a chlapců, tak měli stejnou náklonnost ke svým vlastním dětem. And Parikshit was perplexed. Parikshita to zmátlo. And he asked, how is this possible that mothers have more love for Krishna than for their own children? Ptá se, jak je to možné, že ty matky milovaly ještě víc Krishnu než svoje vlastní dítě. Because he said that this is against the very nature of human being. Protože to je vlastně úplně proti přirozenosti, samotné přirozenosti lidské bytosti. And then Shukadeva Goswami explained that this is because ourselves are most dear to us. A Shukadeva Goswami řekl, to je kvůli tomu, že my jsme sami sobě nejdražší. So this sounds strange explanation, isn't it? To zní jako zvláštní vysvětlení, není to tak? But then he explains that in fact Krishna is the self of ourself. Ale on vysvětluje, Kršna je vlastně já našeho já. So in fact we are searching all our life, we are searching for this connection with Krishna and nothing else. A ve skutečnosti celý náš život my hledáme jenom toto spojení s Kršnou, nic jiného. But as long as we are bahirmukha, that means we are focused on outside world to satisfy ourselves, that long we cannot make this connection. A dokud my jsme bahirmukha, to znamená, že jsme nasměřováni na ten vnější svět a doufáme, že to nám přinese nějaké potěšení, uspokojení, tak nemůžeme toto skutečné spojení s Kršnou pochopit. Yes, and it is explained by Kapila Muni as Pritak Bhava. That means separate identity. Kapila Deva to vysvětluje jako Pritak Bhavu, neboli
oddělenou totožnost. And why I'm explaining this? Because if we want this Shastriya Shraddha, we should be very careful what is for our real benefit. A proč to celý vysvětluji, je pokud chceme mít tuto Shastriya Shraddhu, tak musíme si být dobře vědomi toho, co je pro náš skutečný prospěch. So we should know what is the real path to Krishna Prema. My bychom měli vědět, jaká je skutečná cesta pro dosažení Krishna Prémy. And this is, of course, pure devotional service. A to je samozřejmě čistá oddaná služba. And pure devotional service is defined by Rupa Goswami in Bhakti-rasamrita Sindhu as anya bilashata shunyam jnana karmadya anavritam anukulyena krishna anushlanam bhaktir uttama. A v tomto verši Rupa Goswami vysvětluje, co je skutečná čistá oddaná služba. Abhilasha means a desire. Abhilasha znamená touha. And abhilashita means tendency for desire. A abhilashita znamená sklon toužit. And anya means other. A anya znamená jiný. So anya bilashita shunyam. We shouldn't have the tendency to desire anything else. A šunyan znamená, jako, že tam není. Takže my bychom neměli mít tendenci, sklon toužit po něčem jiném. Yes, because shunya, as we know, we pray to Srila Prabhupada, he dispelled this shunyavad. It means emptiness. Šunya víme, že znamená prázdnota, jako se modlíme k Prabhupádovi, šunyavády, že on zbavil západní země tady této šunyavády, která z filozofie prázdnoty. So anya bilashita shunyam, and then it is Rupa Goswami says jnana karmadi anavritam. That means jnana means knowledge. A potom říká jnana karmadi anavritam, nebo kdy jnana znamená poznání. Jnana means spiritual knowledge, of course, in this sense. V tomto smyslu duchovní poznání. So but he doesn't say that jnana shunyam, that we should be completely without knowledge. But he says jnana anavritam. That means that jnana, spiritual knowledge, doesn't cover our bhakti. A neříká jnana shunyam, že tam nemá být žádné poznání v tom našem životě, že se ho máme zbavit. Ale říká tam jnana anavritam, že by nemělo zakrýt tu bhakti, oddanost. That means if you are in the mode of goodness and have this jnana about what is spirit and what is matter, and we have completely realized this, then it would mean that we don't care for our body. It can sit wherever it wants because we don't identify with it, and we do nothing with the body. Jako například, když jsme hodně v kvalitě dobrá a rozvineme to poznání, chápeme, že nejsme toto tělo, tak pak můžeme dojít k tomu poznání, že dobře, tak to tělo mě vůbec nezajímá, můžu posadit kdekoliv chci a nemusím se mu vůbec věnovat a nedávat mu žádnou pozornost. But this is not our philosophy. Ale to není naše filozofie. Because we are put in certain condition by Krishna's will. Protože Krishnovu vůlí jsme vloženi do určitých podmínek. And so we should use everything in our capacity to serve Krishna with it. A měli bychom použít všechno, co máme kolem sebe v plné kapacitě tak, abychom tím mohli sloužit Krishnovi. Yes, so this is real application of jnana. To je skutečná aplikace té jnány. And then he says karma anavritam. So we should not be without any karma, but our karma shouldn't cover our bhakti. Again. Pak říká karma anavritam,
Že my bychom, to neznamená, že nebudeme dělat žádnou karmu, žádnou činnost, ale tato naše činnosti by neměly znovu pokrývat naši bhakti. Yes, so we use our abilities to work, but not for our purpose, but for Krishna's pleasure. Takže my používáme naši schopnost pracovat, ale ne pro naše plány, ale pro Kršnovo potěšení. Yes, and then it is said, Anukulyena Krishna Nushilan. Kulya means river bank. What means? Kulya means river bank. Okay, river bank. Takže potom říká kulya. Kulya znamená říční břeh. And we have a saying in Slovenian that if two persons are antagonistic to each other, they stand on different banks. Jako se říká, třeba u nás ve Slovensku, u nás to máme taky, že když jsou lidi proti sobě nějakým způsobem, tak stojí každý na druhé straně řeky. Yes, and here it says Anukulina, that we should be on the same bank as Krishna. A tady je řečeno Anukulyena, že bychom měli být na stejném břehu s Kršnou. That means that we are favorably inclined towards Krishna. Jinými slovy jsme příznivě nakloněni Kršnovi. Anukulina Krishna Anushilana, and that we work for Krishna's pleasure. Anukulina Kršna Anušilanam, my pracujeme pro Kršnovo potěšení. So why I'm explaining this verse of pure devotional service? Proč tady teď vysvětluju tento verš čisté oddané služby? Because we should have faith in pure devotional service and nothing else. Protože naše víra by měla být plně v čistou oddanou službu a nic jiného. Because as we already were speaking about this, even devotees have not so pure desires all the time. A když už o tom mluvíme, tak ve skutečnosti ani oddaní nemají zas tak vždycky úplně čisté touhy. And this wouldn't be such a problem, but they think that it's nothing wrong with this mentality. To by nemusel být až tak velký problém, ale problém je, že si myslí, že ta mentalita není, jako, že na tom není nic špatně. Because sadhana bhakti by itself, by definition, is that we are not perfect yet, that we have some impurities. Sadhana bhakti znamená už jako automaticky, že nejsme úplně čistí, že nejsme ještě dokonalí. But as we explained at the beginning, anya bilashita, we should be without tendency. So we may have many desires. Who knows how many desires we have? Who can count? But we should not welcome our desires. A jak jsme řekli, anya bilashita, že bychom tam neměli mít ten sklon těch tužeb. A my budeme mít spoustu tužeb, my ani nevíme, kolik jich tam máme, strašně moc jich tam může být, ale my je nevítáme. Yes, and this is important to know. But if we think that if we have some other desires, but this is no problem, then this is the real problem. Ale pokud máme hodně tužeb a myslíme si, že to není problém, že nejsou vůbec problém ty naše tužby, tak potom máme problém. For example, many devotees pray for health to Krishna. Health? Health. No. Že třeba hodně oddaných se modlí o zdraví. Maybe some devotees pray for good family relationship. Někteří oddaní se třeba můžou modlit o nějaké dobré vztahy v rodině. Or for peace, or for something to bring us some well-being in this world. A nebo aby nám byla tady přinesena nějaký blaho do tohoto světa. And so much so that maybe you have heard that the deity of Nrsimhadev in Mayapur is called Dr. Nrsimhadev. Až jako do takové míry, že ten pan Nrsimhadev v Mayapuru má přezdívku pan doktor Nrsimhadev.
So we can know how much devotees are praying for health to Lord Nrsimhadev, and of course Lord Nrsimhadev can fulfill many desires, also this. Hodně oddaných se tak domodlí o zdraví u pána Nrsimhadeva a samozřejmě pán Nrsimhadev může splnit tyto touhy svých oddaných. But when he urged Prahlad to accept any boon from him, Prahlad said that he cannot take anything from the Lord. Ale když pán Nrsimhadev vybízel Prahláda, aby od něj vyžádal si jakékoliv požehnání, tak Prahlad říkal, že Prahlad si nechtěl nic od pána brát. And when he insisted to take some boon, he explained that if I would take anything from you, that means that I would have vanik mentality. Vanik means merchant. A když už jako naléhal pán hodně, tak říkal, hele, když já od tebe budu něco chtít na oplátku, tak budu mít mentalitu vanik, neboli obchodníka. Yes, and in fact, if we serve Krishna for any other purpose, that means if we ask Krishna for different boons, material boons, that means that we have this business mentality. Takže i my, když vykonáváme oddanou službu a přitom žádáme Kršnu nějaká materiální požehnání, tak to naznačuje, že máme právě tady tuto mentalitu obchodníka. Yes, because then if we are not heard, that means that Krishna doesn't fulfill our desires, we are frustrated or angry. A potom, když nejsme vyslyšeni, to znamená, že Kršna nesplní tuto naši touhu, tak my pak jsme sfrustrováni nebo rozlobení. And we may complain that we serve you, Krishna, for so many years and so dedicated, but you don't care for me. A pak si můžeme stěžovat, říkat, Kršno, já ti tady sloužím tolik let, tolik se tě odevzdávám a ty se o mě vůbec nepostaráš. And this not applies just in our relationship with Krishna, but also to in some devotee communities. To se potom nevztahuje jenom na náš vztah s Kršnou, ale i třeba na náš život v komunitě oddaných. For example, I served in this community so many years and now I don't have anything. Například sloužil jsem této komunitě tolik let a teď z toho nic nemám. So this is also this vanik mentality. To je taky tato vanik mentalita. That means that your devotional service wasn't a hetuki, completely that means unconditional. A to znamená, že vaše oddaná služba potom nebyla ahituki, nebyla bezpodmínečná, nebyla bez očekávání. Yes, and this mentality we should know that takes away our real purpose in life, our most precious gem, pure devotional service. A měli bychom vědět o této mentalitě to, že ta nám krade, odebírá nám ten největší poklad, největší drahokam, který v životě máme, a to je čistá oddaná služba. Yes, maybe many devotees think this is impossible or this is natural to have such desires. They may be natural, but therefore we should have pure faith in Shastra and strive for this purpose. If we don't strive for it, we'll never get it. Tolik oddaných si myslí, že to přece není normální mít, je to přirozené mít spoustu takových tužeb a takové to postoje. Ale právě možná to může být normální a proto o to víc bychom měli mít víru v šástru a snažit se toto překonat a dosáhnout toho nejvyššího cíle. So therefore this stress is put on pure faith. Takže ten důraz je tady na tu čistou víru. Yes, and this faith actually comes, Acharyas explained, by some contact with a devotee. A
tato víra, jak vysvětlí Acharya, se rodí z nějakého kontaktu s oddaným. Although bhakti is Paramasvatrantra completely independent, but it is kept in the heart of the devotee. A i když ta bhakti je úplně nezávislá, tak přesto ona spočívá v srdci oddaného. And it is characteristic, that means natural characteristic of Madhyama Bhakta to be merciful to innocent living entities. A je přirozenou charakteristikou Madhyama Bhakti, že je velice milostivý k nevinným živým bytostem. So, and if we receive such mercy, if we are open to such mercy, we can receive his bhakti from his heart. A pokud jsme takto otevření této jeho milosti, naše srdce je otevřeno, tak můžeme obdržet bhakti z jeho srdce. Yes, and so this Shraddha is the very beginning of spiritual journey. Takže toto Shraddha je úplným začátkem duchovní cesty. Okay, so this first our discourse was on Shraddha. Tím jsme začali, naše první lekce byla o Shraddha. And do you have any question or comment or doubt? Anything? Nějakou otázku, komentář nebo pochybnost? Yes, please. I have a question about Shraddha. When we get to some spiritual process, and maybe our authority or guru or somebody, we realize like he was like we realize it, sorry, our faith gets like how's it called? Prostě naše víra jako se naruší, nebo Kvůli čemu se naruší? kvůli tomu, že ten člověk, jako kterým jsme mu věřili, tak nás třeba, že to nebyla pravá osoba. Nebo že na nějaký duchovní cestě. no, nějaký duchovní cestě, kdekoliv. No, tak jako, jak může ten člověk potom získat zase zpátky víru v to, že existuje nějaký duchovno, nebo prostě jak může zase získat tu víru zpátky? If somebody comes to some spiritual journey, it can be a devotee journey, it can be some other spiritual so-called journey, and then he's like this person who he believes in is doing something wrong, then his faith is broken, and the tendency is just to give up, like not believe in at all in any spirituality, or maybe just if it is in the devotee society that all devotees are like this, or this process does not work actually like that. So how we can get the faith back in such scenario? Yes, that's why we should inquire. Blind faith is never supported by Shastra. A proto je potřeba se dotazovat, protože slepá víra není šástrou nikdy podporována. That's why I said at the beginning that Jivasya Tattva Jigyasa, we live to inquire. Proto jsem říkal na začátku Jivasya Tattva Jigyasa, že žijeme proto, abychom se ptali, dotazovali. There are always these three pillars of our faith and spiritual understanding. This Guru, Sadhu and Shastra. A jsou tady vždycky ty tři pilíře naší víry, našeho duchovního porozumění, to je Guru, Sadhu, Shastra. And if our surroundings don't follow Guru, Sadhu and Shastra, or we see that according to Guru, according to Shastra and the sadhus, that some person that we considered it to be a guru doesn't follow this example and instructions of Shastra, that means that he's not
a guru, in fact. A pokud žijeme v nějakém prostředí, ve společnosti, kde se nenásleduje guru sádu šástra, nebo ten člověk, který byl v našich očích nebo se prezentoval jako guru, tak se ukázalo, že nežije podle toho, jak šástra a guru sádu říkají, tak ve skutečnosti ani guruem nikdy nebyl. So we can reject false gurus and dedicate ourselves to real guru. To můžeme zamítnout falešné guruji a odevzdat své životy pravému guruji. Because guru is explained by Bhaktisiddhanta Saraswati Goswami is one. A jak Bhaktisiddhanta Saraswati Goswami vysvětluje, tak guru je jeden. And this is Krishna. A to je Krishna. And he acts through transparent medium of a pure devotee. A on jedná skrze průzračné médium svého daného. And if someone acts against Krishna's will or against Guru Parampara, that means he's not bona fide. A pokud někdo jedná proti Kršnově vůli nebo nejedná v souladu s Guru Paramparou, tak to znamená, že není takto tím médiem. But of course, we should examine also our heart. Is our objections towards one person are stemming from real knowledge of Shastra and Sadhu, or it is some envy in our heart. Ale měli bychom taky dostatečně jakoby proklepnout svoje srdce. Jestli to je opravdu tím, že ta osoba není nějakým způsobem v souladu s šástrou a tak dále, nebo je to nějaká třeba závist v našem srdci. Because if we don't accept Guru really sincerely in our life, we will search for his faults. Protože pokud nepřijmeme Guru a ve svém životě opravdu upřímně, tak pak budeme vyhledávat nebo vnímat jeho chyby. Because when we accept a guru, that means that we put other person in the center of our life. Protože když přijímáme guru, tak to znamená, že vkládáme jinou osobu než sebe do středu našeho života. And this is Krishna's plan. That if you want to spiritually advance, you should get rid of this false ego. A to je Krishnův plán, že když chceš duchovně pokročit, tak se musíš zbavit svého falešného ega. But if you just put some for conditioned soul some theoretical idea of God for our authority, then we of course keep our false ego intact. Sorry, I missed the beginning. If we have just for authorities just some for a conditioned soul some theoretical idea of God, pokud máme nějakou jako teoretickou představu Boha jako autority, for our authority, jako naší autority, then we keep our false ego intact. tak tam držíme jakoby, pořád si udržíme to falešné ego. Therefore, Krishna's system is that we should accept a living guru. Proto Krishna dal tento systém, že máme přijmout živého gurua. And we should put the living guru in the center of our life and dedicate our life to his will. A umístit tohoto živého gurua do středu našeho života a žít přizpůsobit svůj život jeho vůli. And if we don't do this sincerely, and we do it just because of some social custom or social pressure, then becomes a problem for us. A pokud
to neděláme dostatečně upřímně, ale přijímáme to jenom jako nějaký takový sociální zvyk, že to dělají ostatní, tak potom to bude problém pro nás. And we start to hate such a guru. A pak můžeme začít nenávidět toho guru. Because we want to remove the guru from our center of our life. Protože ho nechceme ve středu našeho života, chceme ho tam odsud odstranit. Because we are not number one anymore and we want to become number one again. Protože už nejsme teďka na prvním místě a my chceme být zase na prvním místě. So we should be very careful who to accept and then when we know that one is bona fide guru, we should dedicate our lives completely to him. Takže my bychom měli být jako velice pečliví, koho si vybíráme, jakmile si vybereme, tak být velice, jak řekl, odhodlání mu odevzdat celý svůj život. Yes, because for us he is Krishna. Protože pro nás on je Krishna. As explained by Vishwanath Chakravarti Thakur in Guru Ashtaka, Sarchat Haritvena Samasta Shastra. Jak Vishwanath Chakravarti Thakur vysvětluje v Guru Ashtace, Sakshat Dharitvena Samasta Shastra. The old Shastra explained that the Guru is directly Krishna. Všechny šástry potvrzují, že Guru je přímo Krishna. Yes. Although he's Jiva Tattva, he's for his disciples, he's directly Krishna. I když on je Jiva Tattva, tak pro jeho žáky on je přímo Krishna. So we should be very careful. Proto bychom měli být velice opatrní. Outside, for who we accept, and inside that we don't have any tendency to be envious of our Guru. Jak vnějším směrem, a koho přijímáme do svých životů a zároveň uvnitř, že nemáme žádnou takovou tu závist vůči svému guruovi. Hare Krishna. Anything else? A Prabhu zmiňoval, že ten příklad doktora Nrsimhadeva, takže oddaní se jakoby modlí pro nějaký materiální benefit, třeba zdraví a tak dál. A často můžeme vidět, že to nějakým způsobem funguje. Že prostě se jim třeba zlepší nějaká situace, jo? Máme i tu knížečku, ve které jsou tyhle ty věci popsané a tak dál. A pak je tady ta druhá strana mince, když se modlí oddaní proto, aby právě jejich materiální touhy byly odstraněny a už se modlí třeba sami od sebe nějak, anebo po vzoru Prahlada Maharádže, jako ty modlitby, jako třeba Jari Dasa Simekaman, nebo Om Namo Bhagavata-dharma a tak dál. Ale přesto, že se takhle jako modlí tím vlastně způsobem, který je vyžadován, tak moc to nevychází. Že třeba ty materiální touhy zase přicházejí, zase útočí na to srdce a tak dál. Question regarding Dr. Nrsimhadev. So we have these stories and examples of devotees praying for some material boon, and also there is the whole book describing how really this Nrsimhadev reciprocated with them. And then there are other devotees who actually pray to Lord Nrsimhadev in the mood of Prahlad Maharaj, and they pray for pure devotional service and please take away my material desires and all these things. And they don't receive that reciprocation because the desires are still there. So how can we understand this? Or can you comment maybe on this? Yes. This is because path of devotional service is very confidential. Je to kvůli tomu, že cesta oddané služby je velice důvěrná. It is said in Srimad Bhagavatam, Muktim dadati karhichit smana bhakti-yoga. That Lord easily gives mukti, but not bhakti. A v Srimad Bhagavatamu je řečeno, že Pán snadno dá mukti, ale bhakti to ne. Why? Proč? Because bhakti controls him. Protože bhakti ho ovládá.
And no one wants to be just like this controlled. A nikdo nechce být jen tak jako ovládán někým. And so bhakti is very confidential. Bhakti je velice důvěrná. And protected, therefore. A proto je taky ochráněná. And therefore, because of this protected bhakti, those who are not sincere enough don't have faith in it, real deep faith in it. A protože tak to je ochráněná, tak ty, kteří nejsou dostatečně upřímní, tak oni v ní nemají tu plnohodnotnou víru. And therefore, it's explained in many different places by our acharyas that, for example, pure devotees undergo different sufferings and tribulations in their life just to, for pure devotional service to be protected. A tak je popsáno, že čistí oddaní prochází různýma těžkostma a utrpením v životě jenom kvůli tomu, aby ta čistá oddaná služba zůstala ochráněna. Because otherwise, if these boons of pure devotional service would be very much visible, many cheaters would come to the devotional service. Protože pokud by ta požehnání té čisté oddané služby, to pozitivní, co všichni chceme, bylo tak moc viditelné, tak by přicházelo mnoho podvodníků získat tuto oddanou službu s tímto falešným motivem. And then pure devotional service would be lost. A pak vlastně by ta čistá oddaná služba byla ztracena. So therefore it is very, very confidential and very protected. Proto ona je velice důvěrná a dobře ochráněna. And if we really pray to Lord Nrsimhadeva to remove our material desires, and we in fact cry to the Lord, not just Nrsimhadeva, but to Krishna and Nityananda and Chaitanya and so on, then Krishna will certainly fulfill our desire. Ale pokud se opravdu jako intenzivně se vším vědomím modlíme o to, aby jsme byli zbaveni těchto špatných tužeb, opravdu pláčeme před Kršnou a nejen Nrsimhadevem, ale pánem Nityanandou, Kršnou, Chaitanyou a tak dále, a s celým svým vědomím, tak Kršna dozajista splní naše touhy na tuto dobu. And maybe outwardly won't be so nice. A možná to ani navenek nebude vypadat moc pěkně. So maybe we'll be one of the cowering and be in some tribulation of life. So others would say, look, this guy, he was praying for Krishna's for pure devotional service, but looking now, he's just a loser. And a můžeme posloužit jako další způsob, jak ta oddaná služba bude jakoby zakryta pro ty neupřímné, že ty lidi nás uvidí a řeknou si, koukni se tady, ten se tak modlil ke Kršnovi a koukni se, jak dopadl. To je úplnej prostě selhal na všech frontách. So Krishna will make our faith really strong in whatever way we want to have faith. A Kršna, on udělá naši víru skutečně silnou, když vidí tím směrem, jakým ji opravdu chceme mít. He explains this in 7th chapter of Bhagavad-gita. Vysvětluje to v 7. kapitole Bhagavad-gity. He says, yo yam yam tanum bhakti hrishdayarchutam ichati tatatava yo yam yam tanum bhakti hrishdayarchutam ichati shraddha tat. I forgot the verse. That means that in whatever way we direct our shraddha, Krishna will make our shraddha firm. Bhagavad-gita Kršna říká, že jakýmkoliv způsobem my chceme směřovat naši šradhu, tak tam ji Kršna upevní.
Because if we don't have faith in anything, we'll be completely lost. Protože pokud nebudeme mít víru v nic, tak jsme úplně ztraceni. Because then we don't do anything in life. Protože pak vlastně vůbec nic v životě nemůžeme dělat. So Krishna will make our faith in whatever we want very strong. Takže Krishna potom učiní víru v cokoliv, co my chceme, taky učiní velice silnou. So if we want to have faith that Krishna will fulfill our desires, material desires for health and so on, for material well-being, he will make our faith strong and he will fulfill some of our desires, but ultimately will just rotate in material world. Takže když my chceme mít víru v to, že Krishna splní naše materiální touhy, tak Krishna může upevnit tuto naši víru a tím, že nám splní nějaké naše materiální touhy, ale výsledkem bude, že vlastně jenom dál rotujeme v tomto hmotném světě. Then we'll miss what we are searching for so many lifetimes. A přijdeme, nebo unikne nám to, co hledáme už po mnoho životů. Hare Krishna. Anything else? Or is it too late? Getting late. Yeah. Okay. Thank you very much. Jai. Srila Prabhupada ki Jai. Krishna Balaram ki Jai. Nitai Gaur Premanande. Hare Krishna.